11-tisícové město Velké Meziříčí, které najdeme ve východní části kraje Vysočina, v roce 2020 poprvé obhájilo kategorii B místní agendy 21. To znamená, že město podrobně zmapovalo, jaký je současný stav 11 oblastí rozvoje, které jsou klíčové pro spokojený život občanů. Nezávislí odborníci pak tato interní hodnocení posoudili z hlediska udržitelnosti a kvality. Velké Meziříčí nejenže obstálo ve všech hodnocených tématech, ale výsledky pro oblast životní prostředí a územní rozvoj byly hodnoceny dokonce jako nadstandardní. K územnímu rozvoji Velkého Meziříčí se snažíme přistupovat systematicky, a to především na základě strategických dokumentů. Pořizujeme takové dokumenty, které jsou aplikovatelné, a zároveň se snažíme zahájit jakýsi dialog i s tou veřejností. Máme šanci proti možná jiným městům, opravdu v centru města, získat plochu pro volnočasové rekreační využití, ale zároveň plochu, kde můžeme rozšířit nabídku občanské vybavenosti, to znamená malometrážní kanceláře, nebo si umíme představit i malometrážní byty. Radnice Velkého Meziříčí nově zřídila úsek architektury, v jehož rámci působí i zahradní architekt. Nedostatkem zelených ploch město rozhodně netrpí. Řada z nich se zároveň využívá i jako volnočasová sportoviště. Město má svoji tradici, má svoje sportovní oddíly, multifunkční hřiště, velmi využívané dopravní hřiště, různá sportoviště. K Velkému Meziříčí neodmyslitelně patří tzv. Fajtův kopec, který je využíván pro sjezdové lyžování. O činorodosti obyvatel Velkého Meziříčí svědčí i jejich zájem o veřejné dění a kulturu. Město má také k dispozici širokou základnu dobrovolníků, ochotných pomoci ostatním, a nezanedbává ani péči o životní prostředí. Místní části disponují 130 sběrnými místy, na kterých jsou rozmístěny kontejnery pro jednotlivé komodity odpadů. Na Velkém Meziříčí si nejvíce cením toho, že přistupují k místní agendě jako k otevřenému učícímu se procesu a skutečně pracují i s těmi doporučeními, které v rámci hodnocení místní agendy 21 dostávají. Opustili tu dosavadní praxi zadávání strategických materiálů externím subjektům a nastavili si participativní proces s odbornou podporou, ale se zapojením všech podstatných odborů města. Rozvážný územní rozvoj, zodpovědnost vůči životnímu prostředí či nadprůměrný počet dobrovolníků ochotných pomáhat. To je jen několik z celé řady důvodů, díky nimž město Velké Meziříčí postoupilo do kategorie B místní agendy 21. A postup je to více než zasloužený.